loni jsem skákal salto z toho nejvyššího mozku. Fakt jo? No, z mozku jsem nikdy neskákal. Maximálně tak ze startovních bloků. A jak daleko doletíš ty, když se ti podaří super odpich? Skoro do půlky bazénu. Tak. Nevěříš, jo? Tak se předveď. Chceš to ukázat? Pohoda. A víš co? Jdu tam takhle, jak jsem. Jasně, vem místo. Dík, co oslavujete? Maturič, my jsme to udělali. Gratuluju. Honza, dáš si s náma? Katka. No ráda to s náma oslavím. Co pijete? Čau, já jsem Martin, Katka. Tak co si dáš? Nějaký džusík nebo koktejl si máš. To si děláš kozy, ne? Máte s tím nějaký problém? Tak to myslíš vážně, jo, že si s náma budeš připět džusem. No, přesně. Si děláš srandu. Jak to teda s náma chceš oslavit? Jsem vám pogratulovala, ne? Sdílím s vámi vaši radost, proto vám chci připít zdravým drinkem. Jo. Já prostě nepiju. Tím chceš jako říct, že alkohol není zdravý, jo? Nesnáším abstinenty. Ty jsi jako abstinent? Ne, to ne, co mi nechce pít tvrdej. Jako, že ti nejsme dost dobrý, jo? Ne, to ne. Pane bože, co to sem přišlo? Prosím tě, nechýbej, nebav se s ní. Objednáme další rundu a popojedem. Ty s náma jeden dáš, ne? Výjimečně. No, výjimečně. No já nevím, je to nutný, ale tak jo, jednoho, na přípitek. No jasně, co to bude? Vodku, když už mám ten džus. Jo, yes. Tak dám si tu. Dobře děláš. A je to tady, už se to nese. Jo, tak na to, že jsme se dostali až sem. A na to se napijem. A ještě jednou. Ne, já už nebudu. A ještě do druhé nožičky. Ne, neblbněte, já už vážně nebudu. Ty, neblbni. Kdo nepije s náma, pije proti nám. Taky názor.